chtěl. Chtěl jsem toto. 87 měsíců. To bude teda pořádná dávka. To bude teda pořádná darda. Tak, tady počkáme. Ale tady jedna. Tady jedna elektrárnička. Druhá elektrárnička. Šups. A tady na tom volném místě postavíme power hub. Tady, tak, tady postavíme mining něco určitě. Jo, máme se na co těšit. Máme se na co těšit. Tak, myslím, že se nám teda vyzkoumal, pokud se nepletu, jo, ty solární panely. Takže bohužel je můžete dát na každý vesmírný přístav jen jednou. Což je podle mě trošku škoda. Protože by bylo fajn, podle mě, si moci udělat takovou farmu, že například pokud byste měli tak nějak do kruhu tu svoji říši a všechny ostatní byly prostě vymaxovaný na tyhle ty věci, nebo kdybyste prostě mohli udělat i to, že by každý ten přístav byl specializovaný na něco jiného. Hele, tenhle přístav je na to, že mi bude stavět lodě. Tenhle ten přístav je dělaný na to, že bude pomáhat, nebo bude k tomu, aby se stavěli vojáci na planetě. A takhle, to by bylo podle mě trošku rozumnější, ale uvidíme. Třeba nějaký DLC nebo něco podobného se tomuto problému věnovat ti bude. Tak, co tady na té planetě, co tady v tom systému, něco zajímavého? Zatím jenom tři krystaly a minerály, což sice není úplně blbý, ale taky to není raketa. Tak, construction ship, ty potom poletíš sem postavit tu mining station na inženýry. To je prostě super. A nebo ne. A nebo jo, pak poletí, můžeš letět zase zpátky a udělat tu research stationu na fyziku. Proč ne? Tak, už jsme skoro na 40 s fyzikou a s biologií. Až s tím skončím, tak bychom na té 40 klidně být mohli. Nešťastné. Wow, docela si rozšířili území. To je fakt. Ale nás to nějak v podstatě nezlobí, ne? Construction complete. Je fakt, že je z toho tady taková divná nudle, ale že bychom z toho měli nějaký zvláštní zásah, to se říct nedá. Tak, připojíme tohle. Ne. Toto. Furt nemáte dostatek energie. Já vám trochu dám. Snad se vám situace stabilizuje co nejdřív. Bylo by to fajn. A construction ship. Až budeš mít hotovo. Jo, já jsem furt v tomhle módu. Až budeš mít hotovo, tak bys mohl jít postavit mining stationu sem. A pak se teda můžeš vrátit a postavit research stationu tady. Ale tady je další důl na inženýry. Hezky! Hezky pěkně. Takže nakonec nám teda ta planeta díky posledním událostem, nebo tenhle ten systém nakonec skončil v rukách, což je super, protože máme tady 7 energie celkem. A to se vyplatí. Ne, 6 energie jenom. Byl jsem okraden o jeden dílek energie. Ale tady proběhla asi nějaká revolta. Construction complete. Či co? Ale planeta zůstává stále pod mým vlivem. To tady vidím. Sice s ním nic dělat nemůžu. Ale je součástí systému. Research complete. Takže si to nějak vyřeší mezi sebou. Batária nová je hotová. A na mě teď zůstává další výběr. Lepší plazma thrustery, anebo ten vyšší ten. Tak už teďko můžeme jít asi v klidu do tohohle. Tak, můžeme se podívat, jestli tady někde vidíme, že bychom měli to
Patharium. Máme ho tady, v jednom vyhotovení. V jednom vyhotovení, což znamená, že už nám chybí jen jednou. Jo, a to je tady. Je tak jednou, no. Možná bude ještě tady někde nahoře, uvidíme. Nebo někde tady by mohlo být. No tady někde asi nebude. Možná tady by mohlo být. Protože kvůli tomu nemusíte prozkoumávat potom ten systém znova, ale objeví se vám to už u těch, co máte, takže to je celkem v pohodě. Tak, tady se jde stavět. Hem. Tak. Zaručit nezávislost. Kdyby se řeklo, že vám dám, že vám nezaručím nezávislost, ale nechám vás jako svoje vazaly. To by bylo podle mě mnohem rozumnější, jenže taková možnost tady není, takže máte smůlu, žádná nezávislost, saláti. Pokud chcete, vytvořte povstání a pak si půjdeme popovídat loď na loď. Tak, co by to chtělo? Co by to tak chtělo? Chtělo by to možná... O ne, upgrade lodi uděláme potom, až... System survey complete. Budeme mít to. Tady si uděláme tenhle ten upgrade. A toho přístavu, protože stejně už děláme vlastně další verzi, která bude za nějakých 10 let, ale tak lepší než drátem do oka. Co by to chtělo tady? Nějaký upgrade, který zatím nevidím žádný. A tady by to chtělo. Ne, tady. Na to jsem kliknul. Základní. Tuhle tu věc. A pokud se nepletu, ale. Tak to Patharium žere jedna elektrárna jedno. Nežere jedna elektrárna dvě. A my máme tady tu elektrárnu. To je jedna a tady ne. Tady je jedna tahle elektrárna a hledám druhou. Jo, ona druhá bude určitě na tom. Na tom Athyru. Ukaž se. Že tady seš. Athyr, tady Bavariová. Mhm. Jasný. Jasně. Tak, ale myslím, že aspoň tohle by mělo trošičku pomoct tomu, jo, super. Už jsou alespoň v plusu s energií, takže to je fajn. To je fajn. Pustíme čas. Za všechno může čas. Upgrade. Nejdřív tam, kde získáme nějaký bonus z toho. To je power hub. Tady to sice žádný bonus nekouká, ale je to lepší než nic. Construction complete. Z tohohle taky bude koukat pěkný bonusek. Časem. Science ship, ty se tady flákáš, nic neděláš. No, nevím, kam bych tě poslal. Tak tě pošlu sem a enter orbit, tak mě nestojí zbytečně peníze za to, jak se tomu nadává. No. Udržbu ve vesmíru. Tak. Schválně, kolik tipujete, že budeme platit za všechny věci, za všechny mining stationy v tomhletom? 400 páďo! Co prvý, je to překvapivě zajímavě málo. A za druhý,
Že jsem ochoten to zaplatit. Ty, už 77 minerálů máme, 19 kreditů v plusu, taky super. Tak, stabilizuje se nám to celkem pěkně. Engineering nám trošku dohnalo zbytek, i když to zase trošku uteče, když to tady vyzbíráme, vyzobeme úplně dotla. Ale jsem rád, že se nám drží, že se mi trošku daří to prostě nějakým způsobem dát zase dokupy trošku jiným stylem, než se mi to dařilo doteď. Hold, občas je nutná údržba. A jsme ve hře pět let a věci se vyvíjejí trošku líp. Myslím, že máme dokonce dvojnásobek minerálů oproti tomu, co jsme měli na začátku, jako tohohle období. Nicméně to všechno půjde samozřejmě domů, jakmile začneme stavět lepší flotily, lepší lodi a tak dál. Takže ano, počítám s tím, že to takhle na téhle úrovni nezůstane věčně. Tak, myslím, že teď jsou pro mě upgradey, například elektrárny, trošku důležitější než než stavba tamhle těch šíleností. Tak tady postavím Construction Station a Magic Network, tak. Proč for Recon Station? Protože ty si děláš ve vesmíru. Jasně. Tak to je, rohlíku, tak to je. Tak s těmahle bychom mohli začít vyjednávat. Zhruba za 2 měsíce, že bychom potlačili média a tím je trochu to, protože bych opravdu nerad, aby se mi to tady zdrclo a zmizlo. To by bylo fakt nepříjemný. A vzhledem k tomu, že teď opravdu energeticky jedeme energetický bomby, tak... Tak. Ale tohle je biolab, že jo? Aha, fyzika jede na 40. Wow. Super. To Honzu Šmída už jsem opravoval, že jo? Že jo. Jo. Dobrý. Tady hele, fyzika. Oh yeah. A minerálky a minerálečky a minerálníci. A penízky došly. Fyzika, bio. Engineering. Výborně. Tak to má být. Tady ještě uděláme tenhle upgrade. Tady na ten ještě nemáme, že jo, žádnou budovu, nic. To jsme si ještě nevyzkoumali. Basic lab 60. 84 minerálů. Hohoho. Výborně. Tady máme ty další biologii a fyziku, nebo socio a fyziku. A tady taky, ale to je mimo naše území. To je zlé, to je trošičku zlé. Tak, a construction ship, ty se tady flákáš. Tak, počkáme teda ještě těch pár dní, no, až budeme moci postavit tady ten mining station. I když bych se na ně měl vykašlat, protože už by měl být samostatný, tak přesto budu hodný a postavím construction to tam. A je to? A je to tam! Což mě přivádí k další otázce. Zdá se mi to, nebo to kleslo? Zajímavý. Kleslo to. A oni nejsou ani ve stávce. To je překvapení. To je překvapko. Asi jsem měl nějaký šťastný hod kostkou nebo něco podobného. Tadadada. Stejně to furt podporuje 21 populací.
8 na půl kalác ovoc a 13 na tom. Na tom druhém světě. To je taková radost s vámi vyjednávat. Tohle jsem zatím nechtěl. Tady máme, že jo, základní laborku. Bum! Jo. Tady a tady taky základní laborku. Jsme na tom s energetickýma kreditama. V podstatě dobře. A tady taky základní laborku. V zásadě jsme na tom ve všech ohledech velmi dobře. Tak, jsme zase bez peněz. Ale díky našim zásahům už nám rostou minerály takovým způsobem, že se mi z toho až točí hlava. To chce bio, že? To chce bio. Biolabák. A tady máme ještě jednu díru na minerály. A tady na jednu díru na biologii a tady jednu díru na jídlo. Jak jsme na tom tady vůbec s jídlem? Máme jedno. Takže ho budeme potřebovat. Tady máme někde náhodou neobhospodařenou hydroponickou farmu. Máme tady. Haha. Super. To by nám mělo trošku zvednout. Tohle nám zvedne taky trochu. Tak. Výborně, výborně, výborně. Hej, výborně. Hej, hej, hej. Tady s tím nic nezmůžeme, protože to není oficiálně jenom naše. Takže v tomhle ohledu tam máme docela smůlu. Chodí pešek, chodí pešek, chodí pešek. Chtělo by to upgrade, no, chtělo. No, až půjdeme do války. Třeba s těma. S těma bude sranda. Jsou to pacifisti. Ty zmáknem. Píšu sice, že jsou nám ekvivalentní, ale a když hrajete za pacifisty, tak ty nevýhody, když jste ve válce, tyjo, to je hrozný. Oni jsou snad fanatičtí pacifisti, něco takového, ne, oni jsou normální, ale fanatičtí jsou individualisti. Oh, což je taky takový super trait. Takže co? Tak. Social research se nám za chvilku přehopne přes 40. Engineering, ten se tam pomalu taky dostává. Tak to je. Tak to má být. Construction ship. Mining stationy. Šups. Tak. Někde v galaxii proběhla mírová konference a dohodli se, že už jako nemá smysl příliš válčit, že budou lepší být kamarádi. S tím naprosto souhlasím. Pojďme všechno řešit mírovou cestou. Můžeme konečně dělat oceánský světy. Výborně. Tak, co tu máme dál? Naval Capacity, Crew Quarters a Frontier Clinic. To dělá co? Produkuje habitabilitu plus 5%. Což myslím, že zrovna u těch oceánských světů, že to máme na 60, že těch 5% se celkem hodí. Takže Frontier Clinic, Honzíku. Děkuju. Prasátka. A někdo z nich, a někdo další byl přerušen pakt o neútočení. Tak, já si dám teďkon upgradeovat tu armádu. Protože teď to budou fofry. Science ship máme naskok jeden od toho, že jo? To je fajn. Máme taky na jeden skok. Uf, protože jakmile my zabijeme tu amébu, co tady je, tak najednou z celé galaxie se tam sesunou vědečtí pracovníci a budou chtít ten systém pro sebe získat. Ale to my nesmíme dovolit. My musíme bojovat tvrdě a zasáhnout je na nejslabším místě. Což mi
připomíná, že bych asi čistě teoreticky měl začít s produkcí. Construction complete. A s produkcí té lodi kolonizační. Příští měsíc můžu. Protože... Ships upgraded. Construction complete. Protože to uděláme teda tak, že těsně předtím, než se udělá ta kolonizační loď, tak tam vlítnu s flotilou a potom se science ship, protože nemáme ten systém vůbec žádným způsobem prozkoumaný, a potom tvrdě udeříme a postavíme si tam kolonii. Mohl bych to taky udělat tak, že ten systém pro nás zaberu Frontier Station. Ale to má několik nevýhod. Za prvý nás to bude stát jeden bod influence, což je docela špatný. Za druhý to žere 3 energie, což jako v tuhle chvíli nám jedno. Ale mohlo by se to časem změnit a to by potom bylo dost hloupé. A myslím, že udělat tam rovnou kolonii pro nás bude krapet výhodnější, než čekat. Tak kolonizační loď se teda pomalu vytváří, to je fajn. A tady konstrukční loď zatím letí vytvořit nám tady další super věcičky. A jsme teda doufám v dosahu, což mi připomíná, že colony ship nemáme vylepšenou. Takže tam hodím energii trojkovou, proč ne? Škoda, že ní nemůžeme dát zbraně, to by bylo super. Ty nepotřebuješ nic takovýhleho. A když dám ještě jednu energii, tak bych ti mohl dát dva štíty pro jistotu. Kdybychom narazili na nějaký... Bůh ví co. Tak, to je fajn, což znamená, že jakmile se vytvoří tahle, dáme ji upgradeovat. Což nás incoming transmission. Offer, trade offer. Chtějí star charts za star charts. Hele, víte co, já nejsem taková svině, jako jsou různí lidé a různí mimozemšťané tady po vesmíru, kteří by vás sedřeli z kůže, aby se dostali po vaše mapy. Já to udělám hezky jednak jedný a jsem spokojený. Což mě docela jako štve, že já jim nemůžu říct jako protinávrh, hele, dejte mi ještě k tomu tamhleto a budeme si kvit. No, ale bohužel no. I takové věci se stávají. Tak. Je fajn, že se nám zhruba ve chvíli, kdy budeme mít už postavenou tu kolonii, tak budeme moci na ní postavit hned tuhle kliniku, která nám zvýší habitabilitu. A čím vyšší je habitabilita toho světa, tím jsou na ní lidi šťastnější a tím pádem to znamená, že jsou výkonnější. Takže to je podle mě celkem fair trade. 43, 40, 35 a tak dál. Takže bych to tady všechno poupgradeoval. Ale nejdřív bych měl upgradeovat všechno, co mám na povrchu. Tak, to je jaký chytrý. Upgrade. A mining network. A ty půjdeš sem. Tak. Clear. Solárie. Jako docela se mi líbí, že jsem pojmenoval Solari planetu, která není moc bohatá na energii teda. To je ten Bailey's World, měl bych to přehodit. Tady se ti teprve staví hlavák, v pohodě. Jo, ty se potom dostaneš na nějaký z těch odemčených těch. Upgrade, mining network. Jídlo, jak se na tom sídlem? 1. To je dobrý. Ale může to být lepší, že jo? Tak, ty půjdeš sem. Ale i když tady Engineering 2, to je docela pěkný. Pojďme tam investovat. A ty půjdeš sem. Tak. Hotovo. A odemkneme ještě tohle. Haha. Super.
A teď už necháme teda všechny další finance na upgrade ostatních přístavů, protože za prvý mi to zvedne trošku naval capacity, a za druhý budou samostatnější, budou lépe bránitelní ty jednotlivý přístavy, což bude rozhodně příjemnější. Tadadada. Tak, čekáme na tu kolonizační loď, 88%. Kdyby to napsalo, kdy to bude hotový, protože to by bylo fakt super.